Ahoj, vítáme vás u dalšího videa, já se jmenuji Getfire, vedle mě stojí Epsilon a vy jste na kanále Vy.cz. Epsi, pozdrav. Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhého taří. Jo, ty už nás uvedl. Společně tvoříme kanál Vy.cz. A dnes budeme hrát, co Epsi? Sky Megaři, hej! Máš tu knížku, u který ukazujeme jo, kam dneska? Jo, mám. Dnes jdeme do Wool Castle. Já jsem postavil cestu v offscreenu. Jo, jak to jumpnu? Tyve, tak to jsi úplný mistr. Pojď, to dáš, já ti fandím, to přeskočíš. To je kreten. Ten člověk je takový kreten. Teď mi to bugne samotné, dobrý, nebaglo. Já ti portnu. Mám tě rád, Gete. A jsme tady, tohle je Wool Castle. Ukazovali jsme se, když jsme minule šli do... Jak se jmenovalo? Three Beaches? Villages? Jo, anebo robot bla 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 bla. Make it to the center top of the castle. Píše. Tady nějaká cedulka, myslíš, že kecá nebo... Protože slyšíš ten oheň. Já mám vyplý zvuky. Já slyším oheň. Já jsem zřejmě za zapalovač. A zavři! Co se tam děje? My se tam asi mezi sebou. Už to tu ne. Necháme je tam. Počkej, já bych to nejdřív proběhl kolem, jestli tady jo, není něco schovaný. Jo, oběhnem, já jdu z druhé strany. Samozřejmě, že tady spawner na blaze. Tak. Yep. Tady jsou stromky, mám, hele, tady je taky spawner. Další spawner na blaze, to aby to asi chytlo, nebo já nevím. Hej, myslíš, že to je toho časově omezený, že ta vlna pak chytne a konec filma, nebo? To asi ne, to takhle promakaný podle mě nebude. Tak jo, vletíme tam. A tady si jdem vynechal, spawner na blaze, díky. Kde jsi? Jdem Rambo style. Počkej, počkej, stůj, já ti dám to jabka. Jo, dej mi jabka. Jsem vyrobil, máme doma ještě nějaký. Jdem tam. Okay. Tři, každé jedny dveře. Tři, dva, jedna, teď! Sorry, špatný dveře. Čau, bati, čau, bati, čau. Ty vole, tady je pařba jak nikdy. Pardon, mám něco trošku s lasickama, takže budu znít dneska trošku jak teplej. Držím schody. Taky pust. Já nevím do čeho tady jebu. Jebu úplně do všeho. Kete, řekně, jsi tady někde vedle mě. Jo, jsem. Ty kecáš, jo? Ne, jdu za tebou. Běž pryč. Hej, ty jo, mám tvoj armor. Nic asi ne. Tady někdo musí být spawnery, Gete. Jo, já jsem mrtvej, hoď mi sem vodu nebo umřu, prosím. Kde jsi? Pojď sem, ženo. File fighting aha. Skeleton, aha. Rip. Burn to the crisp, fakt. Jo. Je to trošku blbost, jak můžeš... Hele, já se na tomu portnu, jo. Mně se to nechce běhat. Tak jo, teď tady pařba, pojď. A tady je ten spawner. Hele, tak honič a já jdu do nich. O, diamanty, potion of strange. Tady je čistá. No, já jsem... Kyblík s vodou, pokud nemáš kyblík s vodou, tak si ho vem. A kyblík s vodou, já jsem vždy připraven. Já jsem tak žhavej, že hele, musím... Hele, ty spawnery na dveřma musíme vyřešit. Kde jsou na... Ah, tamhle jsou, jdu tam. Drž linie. A je to. A je to. Bouchni, prosím. A je to. A je to. Jo, bouchlu! Kete! Já jenom slyším, hele, tady je hodně TNTček. A pozbíral jsem hodně armoru. Ber ty TNTčka sebou. O, tady bylo i dokonce víc, abych Bacha. Ah, it was a trap! Nice. Na jdeme vyřešit druhou stranu, jo? Druhou stranu, tam už jsem byl, tam už nic není. Co bylo v čestě? Přátelé jsou tam, na spawnování. V čestě, potlev enchanting. Proč jsme to tady neosvítili? Tady, jo, to říkal kyblík s vodou, tady je nějaký typek, čau bejku. Tady je taky nějaká česta, tam je taky kyblík s vodou, úžasně to tady mají. A vím, já se s ním povídám, jenom ne. Okay. Tamhle je place jeden. Snipe! Dobrý. Kusu? Report! Počkej, ten tvůj kámoš po mně jde, řekni mu něco. Karle, co jsme říkali. Zavol si kámoše. Hej, já tady asi nechám nějaký kraviny a vezmu ten diamond armor. Zlatý armor tady asi nechám, si říkám. Jo, ten nepotřebuji. Jdem dalšího patra.
No, počkej na mě. Hej, chodí nám sem z... Ty... No, do psí mateři. Pak. Počkej, tam musím to hodit tady. Pojď, jdem rašnout horní patro. Chodí nám sem... Už mě nebaví dochovat schody. Ale... Je to traj. Ty pavouci, jak jsou tam najebaní na tom stropě. Dělej pod sem. Nemůžu, nerozum... Ty vole, tak hraj si sám, hele. Když si hraješ takhle s tím buštinama, to se mi nelíbí o tebe, to je moc škávědý. Jo, hele, běžte do něj, já tady zatím zničím ty spawnery. Jo, pojďte do mě, voda. Hele, nemyslíš si, že to mám o něco lehčí, já tady mám dva nepřátelé, to je jednoho creepera. Jo, v pohodě, dva nepřátelé, to je hrozně moc. I found the cake! Pomoc? Ne, v pohodě, já zvládám. Já si to po bitvě každý generál, jo. Já si kousnu do jabka, bo. Trochu mě defni, prosím tě. Zlatý blok, ty varo! Já mám všecko, tohle nebudu potřebovat. Tohle budu potřebovat, to chci pobrat všecko. To je strašně cool tady ty věci. Oh! Já mám to i blok, hele, já to možná poberu pak v oscreenu se sem vrátím. Protože to je moc věcí na mě. Hej, tak já, hele, tak bacha, vyházíme si trochu věci tady. Do jedné česty. Jo, vyhází si to tam. Já si myslím, že toho, to, dáme. Že jsou... Pojď to do týhle třeba, tady toho zabíháš díka. Tady tyhle ty věvu, aaaaaa! Hele, tak já tady nechám, mě tady napadaly dobrý armory, tak já tady nechám. Mám taky diamantový armory a taky zpravený, takže. Já mám teda železný, ale jsou celkem v pohodě. Tak proto si sem pak zajdem. Tady jsou dvě zlatý jabka, tak jsem je zebral a nějaký perly, a tady jsou kejky! Ty pak musíš pobrat nějak ty kejky, kejky se nestakují, že ne? To je shame. Kejky se nedají brát ani. Jo, takhle, v tomhle kejky, já myslím, že už jsou placenty. Babi! Ty jsi mi potravejš. Nech mě dohealovat, prosím. Hele, já mám fire resistance, chceš taky jednu? Teď tě neslyším vůbec, počkej, já si slumím zvuky. Víš, že jsi mi ho vypil před ksichtem? Já mám ještě jeden. Vůbec jsem viděl tu prázdnou lahev. Protože jsem se chtěl bavit. Dro? Doufám, že v tom videu bude slyšet teď. Tady si jde prostě jen tak random place. Opět na hlas. Tam... Mám mluvit na hlas? Jo, nebo blíž k mikrofonu. Dajem Epsi, nahoru. A co tu lavič? No, tak... Tu lavičku, počkej, já dělám tu fire resistanci. Ne, dobrý, já mám jabko, jdem. To se nedává fire resistance, ale to nevadí. Ta. Jasný, vedu spawnery, defuj mě. Ale takhle kolem nich prolítávám, čau kluci, nechte mě žít, čau, doč. Jsou dveře do dalšího patra. Dal jsem to, normálně jsem kolem nich proběhl jak Rambo. Pora, easy. Když jsem říkal po screenu, že ta mapa je naprd, protože v ní plně nevyužiješ luk. Kill steal. Dobrý, jdem do dalšího patra. Kde jsou dveře? Tyhle už teda schodil z hora, pojď za mnou. I found them. Hej, tady se vyčdlo bez tím, počkej, nechej, tady se vyčdlo bez tím Blazen, to je docela awesome fight. Já vezmu toho Witche v rohu. A ten se s ním akorát labe. Já jsem myslel druhým rohu. Nevadí. Jdeme dál. Čau. S tím je Krambo, ne? S tím nejvíce armorem. Jenom čau. To přišlo. Aha, to byla trap. Uj. Řekli jsme si, že určitě tady bude dneska vlna k Blazovi, protože jinak bychom měli... Babi! To si děláš prdel. Já jsem odletěl na Mars. Blaze, Orange, Saint, Clay. Vždyť jsem to říkal, že tady bude Blaze. Hej, co dělá ten command block? To je zpátky, jakoby. Exit. Kde uteč! Zachraň se! Zdrní! Projdeme ještě na další. Podrži. Já se jdu ještě podívat na další věžičku. To už nic není. Carlos? Ne, byl jsem přestřelen. Černý je střelen přestřelen. Jak se dostává na další věže? Nedostává na nic, nic není. To je jedno. Já jdu pryč, Gete, já mám strach. Jo, mám i taky pryč. A utíkám. Nevím, my natáčíme ale 15 minut, tak dáme zase ještě jeden dungeon. Jasný, dáme. Nebo ani ne 15 minut, málo. Dáme jointa, ne? Jo, tady je exit. Ale další mi to píše...
jde snipe. Z ní se stal úplně ostrostřelec. Táhni. Gete, můžu to říct? No, už to řekni. Rak nám zabili Ferdinanda. Pro ty, co neví, co to je, tak je to sklotače, rozumím, se na to podívejte. Jsou blbější jak my. Což je tak dost jako říct. Jo no, jsou blbější jak Eps. Hele, máme jít do UFO, takže tamhle do... nahoru. Ultra fucking obézní. Odkud jsme se dobře dívali na to UFO? Fakt nevím. Au, já se... dement. Já jsem ti to chtěl říct, ale víš co, bál jsem se, že bys si to zablbě, tak jsem ti to radši neříkal. Mně se líbí, jak nám tady najebel tunu armoru a prostě... To máme žrát nebo já nevím prostě, WTF? Au. Já jsem to udělal schválně. Já už nebudu říct. Jinak tak, našel dobrý. Jsem komplet nový dvě diamond brnění, takže si pak můžeme enchantit někdy, až budeme mít dobrý, jako choutky. Dobrý. Teď je možná pauzu, připravíme se na další dungeon a pak se na něma vrátíme. My jsme zpátky, tady jsme si postavili cestičku. Ah, sorry, já jsem vám spadl. Postavili cestičku z... už ani nevím, co to oblast jmenuje. Hop, a jdem. Darodarodam, darodam, darodam. Mělo se jít někudy mětřkem třeba. Hej, jak ses tam dostal? Ty jsi mi tu vodu vzal. Calm down, I saved your asshole. Ne, ty jsi skoro zabil. Jo, hej, zachránil jsem ti život. Hej, tady, když to tady pořád hází ten spawner, nebo tady co je? To svítí, geta, počkej, jdeme nahoru. No. Každý z jinýho, what the fuck, já jsem spadl někam. Každý z jiné strany, jo, musíme tam přijít společně, jak muži v černém. Kde seš ty? Už lezu, kde jsi ty? Já taky lezu. Aha, tak to, že jste přede mnou. Men in black. Baby. A typujeme, že tady bude teďka hnědá vlna, ne, zelená vlna, nebo zelený klej. A v dalším už by měla být tím pádem hotová... Jsem u vršku. Počkej, approaching your level, sir. Almost there. Teď když spadneš, tak jsi mrtvý, víš to. Tak jo, na tři. Tři! Jsou tady extra nafetovaní creepři. Nice, už jsem dostal hit. Anal prop waiting room. Což je... Na co jsou ty pressure platey? Nic, to jsou šudlíky, podívej se, odletíme. Tak jo, GT, dávám signál, je 458i. Bacha, za tebou. Zničte spawner tam nahoře, já jdu tady zničit tyhle spawnery. Celá easy, dáváme. Na další straně jsou ještě spawnery. Jak mám to blast protection, tak prostě I don't give a fuck. Pa para pa pa para pa para pa po para pa pa. Chceme nějakou svíčku. Se... Co je anal prop waiting room? Gete! Pomoc! Jsem tady zavřenej! Gete! Anal propating room. Co to vůbec je? No, dobrý, ještě jsem se portnul, když by byl pryč. Let's go. Tak jdem. Okay. Musíme po těch lapisech. Lapis! Lapis, mám aspoň něco další, já jdu druhým. Zase spolu, počkej, ještě ne. Tady to bouchne! To je hnusný! Au, já jsem spadl. Aha. Já jsem měl klikl na kovadlinu. Hej, to je hnusný! Jsem podruhý slítl kvůli dementnost. Hej, máme hlavu creepera. Jako fakt? Mhm, dvě. Creeper, a tady jsou všechny černý. Tak on to fakt ukončil, typek. Tak to poberem. Tak já to nebo vezmu. Nechci to. Ber to ty. Tady je spawner, ten ti evidentně vrázky ne... Počkej, to bylo tak jednoduchý? Teď jsem tam zadával hard a... To teda mě zklamali chlapci single shotu. To jako ti creepři na fetování měli asi dávat damage, že máme oba blast protection. A já už nemám to brnko, dík za připomenutí. Takže jako nic? Asi jdem dom, pricka dobrý. Tak dáme ještě jednu, že bychom dali tři za díl? To asi ne, nebo... Tak dáme ty floating villages, když jsme takhle nahoře. Ují, aha, tak jo, počkej, zůstaň tam. Já ti dám ty enderperly a zaimujem si, jo. Tak já tady udělám díru fokinku. Poletíme oknem? Jdete?
Tak jo, každý má na pokus jenom jednu enderperlu. Přestože jich mám u sebe 16. Já co mám vidět, taky tak se s tím enderperly. trpíš. Dobrý. Dobrej. Tak jo, kdo tam bude dřív? Počkej, odkaď máme jít, měli bychom Počkej, začít tak asi... já jdu jako první, nech mě jít. Tak dělej, Jdem tady běž, na ten nejbližší barák, jo? Dobrý, děti, hele, GT, vidím, že ti to jde dneska. Dneska jsi fakt dobrý. Jo. Jsem tady. Tak já to zkusím. Ale... Tak to zkus, máš ještě jeden pokus. Tam na ten, jo? Jsem tady. Letím tam. Pane, posílám, že jsem dorazil na místo určení. Tady máme krávu, krávy na střeše. Glowstone, yellow banner, blue banner, hele, koule! Poprvé, co byly to v koule, jak jsem říkal, topení. Tak jak je to, jdeme na další. Tak jsem to chtěl udělat. Ují, čau. Aha, bacha, tady už jsou pak bloky, tu nás můžeme pak dostat dál, ale tady je hovno, jdeme dál. Jseš ready na parkour skill XXX? Se kdybyš zase parkourovka a zase to natáčíš ty. Jo no. Už spadl jsi? Jo, já jsem neskočil. Oh my god, tady vidíte Best Parkour Master XXX. Ach, jo. Nějaký knihovny, zase nějaký koule jsem našel, co je tady? Tamhle vesniče, mě se tady nejsou žádní nepřátelé, WTF, tady nás má jako zabít výška. No, máme asi parkourovka jenom. Pamatuju si, který jsme prosím tě prošli, kdy tady jsme už byli, ne? Nebo? Ne, nebyli, nebo mám to úplně pod kontrolou. Mě se zdá, že jak skočím na tohle, tak tady není cesty zpět. A, dobrý je. Parkour Village, jo, takže je to parkourovka. A! To je svinský, kam jo, to vůbec já jsem doskákal zpátky, bože! Já jsem říkal, že tady už jsme byli. Jo, GT, víš, jak jsme se měli dostat? No. Přes studnu. Která teče až dolů. Já tě portnu. Jo, vidím ju. Tady odsaď. Okej, okay, tak tady jsme měli začínat jakože jo. Tak začali jsme, že jo, začali. Jo, začali jsme, takže tam tu jsi přišel? Jo, tak tady pojď, tudma za mnou. Okej, okay, tak... Nechávej otevřený dveře tam, kde jsme byli. Já jsem... Mě neskáče bazarník! On ti nemá skákat, ty na něj máš mačkat. No jo, no, ale já ho mačkám jak kretén a on neskočil. Hajzle jeden. Hele, speed je tady, pak jsou, hele, čekuj vždycky ty pece. Jsou v nich koule, blbe. Okay. Tak, kam jdeme teď? Na střešení se bylo, mám ti to... Ne. Můžeš to zkonfiskovat. Okej, okay, hele, já jumpnu ze střechy tam na ten barák. Okej, okay, nechávej otevřený dveře, ať víme, kde jsme byli, jak ne. Tenhle barák beru. Okej. Okay. Má být jako těžký s těma enderperlama, je to docela jednoduchý. Jo. Políček chicken spawner, našel jsem chicken spawner. Wow. Tady jsou polička. Já možná vyberu ty polička, si říkám. Sorry lidi, ale vám to je stejně k ničemu, takže... Jo. Počkej, takže ještě díle už uvidíme, co to udělá s těma mega říťama. Uděláme to. Hele, já nevím, kam mám skočit dál, já skočím možná až tamhle na ten. A neřekl, kde to máme najít vlastně. Že docela fake. Tady to jsou pěkně hnusné dveře. O, diamanty, lapis lazuli, hodinky a jack-o'-lantern. Jack-o'-lantern a hodinky tady asi nechám, ne? 16 black! Víš, co to znamená? Oh, golden apple. Golden apple, exactly, my friend. Oh, oh! Fuj, malé jsem to neskočil, fuj, tady bylo. Oh, koule v peci. Co ti říkají, tady jsou? Splash potion of night vision, ty vezmu. Splash potion of regeneration a lava bucket. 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 Pluginy nějaký. Jako bucket... Bucky Bards. Ice bucket, či... A, to mají zase z toho. Tak, jak teď pryč, ale... Spíš... Hele! Golden carrot, fermented eye, glass bottle, glitter melon, blaze powder a tohle, mám plný zásobník. A, má... Tady jsem našel dům s nádherným výhledem na to, na okolí. Vidím odsud úplně všecko. Au, já jsem o jeden blok neprošel. Já jsem taky mrtvej. Fakt? Nedělej si ze mě kozy pepsilony, jo? Střih? Počkej, ty jsi fakt taky nebo to mrtvej. Došplháme. Jo. Já vidím, že tam dostřelím. Asi.
Asi ne, protože nemám tak silný aimshot. No tak. Možná tam hoď zatím pauzu a my tam zatím doběhneme zpátky. Okej. Okay. Mně se zase teď stejně jakože buguje. My jsme se vydrápali nahoru, já zkusím tamhle ten domek. Těžkopádně jsme se vydrápali nahoru. Těžkopádně jsme se vydrápali nahoru. Get se těžkopádně vydrápal nahoru. Get se vydrápal. Našel jsem lime. Jo. Já mám bloky. Fakt? Mně se zdá, jsme čím dál tím lepší a úspěšnější. Ani to nebylo tak těžké. Jo, tady jsme byli. Už to někdo zebral tu vlnu. Jete, prosím tě, co je tamhle to za dungeon? Který? To je ten decorative egg? To bude to decorative egg, podle mě tamhle to. Tak asi random, ne? Projďka dobrý. Tady jsou knockback a punch, dva meče, tak já je vezmu. A ty jsem asi přehlíd, sorry. Ouhlí v pecích, ne, tady jsi nebyl vůbec. Takže jdem domů? Asi jdem domů, projďka dobrý. Co myslíš? Asi jo, no. Já to zkusím přes pole hodit enderpedlou. Jo, to bude dřív doma. Jsem doma, čau Gete! Na to perlu trefím, tyvo. Já ho odpálkuju, jo, zpátky ne, na tebe. Ne, na mě šel silverfish. No viděl jsi ten bordel. Jo, teď se mi to zase. Silverfish vás teďka spawnuju z toho, z enderperl, ale nevím proč. Na že jsi tady kejku se mnou, tak ne, pojď si perdel. Hej, já jdu teda umistěvat bloky. Tak mi dej taky nějaký, já je umistím. Please, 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 uncle, gimme! Ne, já mám lagy. Ticho, mám lagy. Budeš mi je hledat. Kde má víc zelený? Lime grey. To bude místo těch, podle mě těch posledních, co tam sand chybí, jo. Sandstony. Ne, bacha, to jsou endstony. Endstony. Hele, na tyhle dva umístě nahoru. Jsou oči, Adam, že jo? Ne, oči ne, ty jsou, jeden je pod rypákem a jeden je, myslím, nad rypákem. Ne, jeden je v čepici, okay. Jeden je v čepici a druhý je pod rypákem. Jo? Mám být jako sopel? Mám být jako sopel? To mám být jako sopel? Já jdu vytvořit zombíka. Toho už tady máme celýho. Asi. Vezmu si zbytek i a udělám celýho zombíka. Hej, tak to je cool. Takže příště, už dám jenom tu hnědou. Dej mi please endermana, nebo slima, nebo něco. Já chci slima, prosím, dej mi slima. Jo, slima ti dám, počkej, já to teďka dokončím. Kde jsi? Já jsem na zombíkovi. Wow, that's what she said. That's what she said. Už jsem pod zombíkem. And you're dead. Nice, dej mi ty na slimy. Slime, black wool. Já si pak udělám tak endermana. Čekali jsme na to dlouho, Gete. A nakonec jsme toho slimena dokončili. Jo no. Potřebuji nějaký normální bloky, který můžu používat. Aj to, ty vole. Já to nebudu stříhat, my vám to ukážeme, jak je hezky dostavujeme tady všechny ty. Přesně tak. Ale tak, zajdi když tak když pro to. Hodíme timelapse. Zajdi když tak pro... Sekirku. Budeš to pode mnou odkupovat. Máme slima, ten je cool, babi. Babi, vidíš to? Nevidím, protože tady není. Už má na to sekiru. Co to zase bylo za kec, ty vole? Za jaký kec? Za ten tvůj, co jsi teďka valil. Co jsem valil? To mě nějaký zajímalo. Jete. Co zase zhulil? Tvoji mámu. Co jsme si... Nice. To je moc silný na tebe, ale to bys nedal. Tvoje máma, jako myslíš? No. To si asi tolik nefandí, kámo. Jsem jí měl. Dej mi to na endermana, to chci dodělat. Ne, endermana ti nedám. Tak mi dej creepera. Jo, já nemůžu níž vlastně tady. Dej mi na creepera teda. Hej mi žvejků! Dám ti žvejků. Nebuď zjel mi žvejků. Počkej, jak já ti nějaký hodím dolů, umisti blaze. Já chci creepera, nejsem creepera. Creeper bude potom, umisti blaze. Chci dát creepa. Kudla, jsem tady tryhardil. X let a teda ne let. Máš zjít vodu, proč dáváš bloky? Tam šupneš vodu a waterclimbing jsem tě naučil? Jo, to je přesně to, co mě baví.
Vlastně to je jednodušší s tím. Tak. Já jsem zase skoro mrtvej. Nice, very nice. Tak, teďka si naházím bloky takhle semka. Kam to patří ta černá? U blaze, to bude oči, ne, určitě. Já vím, ale je to tmavě modrá teda. Ne, musím rychle vyskočit. Já to nevidím. Jo, je to tady, dobrý. Jsou to oči. Mně nikdy nevíš, jestli je to prdel, nebo... tak jsem spadl. Ach jo, tak jo. One more time. Ty jsi to položil blbě, že jo? Ne. Já taky nedržu. Držu. Já už vidím, jak nám bude fungovat jenom ten slime, ne? Já musím pro ten jeden blok. A ti do nic? Počkej, sebral jsem ho, že jo? Dej mi toho creepera! Počkej, já dělám creepera. Hej, nebo tam dohoď tenhle ten jeden blok, dokončí zombieho. I tak co creepera. Já jdu teď do Endermana. No říti, bude testky, tak svině toto. Hey, I got it! Ale umřu kvůli tomu, to je docela smutný. A já jsem ho tam. Victory. Dej mi creepera! Táto, dej mi creepera! Ne, ženo. Táto! No, tady máš creepera. Ne, já jsem ti hodil tady. Creeper na. Dík, táto. Já vám pak ukážu ještě, jak ty všechny bloky vypadají. Epsi, ale já bych si to spuštění nechal na příště. Tak budem takový svině, jo. Upřímně, už mě s tímhle teďka nasralo, protože já chci vědět, co se s tím stane. Ne, chápeš, protože my už ten díl máme moc dlouhej. Aha, jako jak můj nebo? Jak ne, tvůj dlouhý? Ne, spíš jak můj, protože kdyby to bylo tak jak tvůj, to ještě tak to zvládneme ještě. Kdyby, tak by to mělo tak 3 minuty. Podojme, že to není pravda. Co, jakože máš malýho? To je pravda. Babi! Keď si ze mě dělá srandu. Ty jsi viděl ten vtip na Facebooku, ne prej. Už já už s tebou na party nikdy nejdu. Proč? Prej pak další den přijdeš do práce a vyprávíš jim samý lži o tom, co se tam nestalo. A pak jim to ještě ukazuješ na videu. No, to jsem slyšel. Já jsem napomněl, že k Endermanovi ještě nemám... Koule. Co? Vrchní bloky. Takže já si pro ně zajdu, vezmu to od zvršku. Pak doplním chapadla a máme celýho Endermana. Už tam teda chybí jenom Blaze a Witch? Blaze a Witch a to bude v příštím dungeonu Decorative Egg. Decorative Eggs. Takže já k tomu dělám takový ten mega ten, ne, trailer. V dalším díle uvidíte. Dva přátelé z Vizu. Společně bojují v neznámé mapě, v neznámé krajině. Horda nepřátel. Dva meče. 2x64, což je 128 šípů. A to všechno uvidíte v dalším videu velmi křehké stahy Sky Megařiť. Ta. OK. Já si myslím, že bychom to dneska chtěli dokončit. Počkej, jak já ještě udělám toho Endermana. That's what she said. Oh, nice. Nice, hezky se udělal. Jo, dívám se, no. Já jsem věřil, že to přežiju. You need to get to the point. Co bys tady, ale Inguinity se nám ztratil. Ne, je tady. Není! Jo. Ty nemáš knížku, že ne, u sebe? Mám. Okay. Vypadá to tak trošku divně. Teda jenom slime a creeper vypadají dobře. Trošku ten zombík. Víš proč? Proč jsem udělal já? Epsi, ty jsi čím dál trapnější. Já vím. Ale vyšlo mu to zase. Co mu vyšlo? Ty bloky, že jich má akorát. Tak já vám ještě ukážu teda
jak vypadají všechny ty postavičky, když jsme je teďka dokončili. Epsi, můžeš oddělat prosím to dřevo? Ten zombík vypadá trochu Ano. divně. A já tam nemůžu vyplavat ani do boha. Tady máme slima. Tak tam neplav a hoď si pod sebe ještě Neboj, mám to pen pod kontrolou. Tady máme Endermana. Creeper vypadá dobře. Tady jsem stavěl já. A to nebude tím. Shut up. Tamhle máme Creepera, tady máme ještě nedokončenýho Blaze, chybí nám tady ta hnědá. Můžete vidět, poslední hnědá. No ty jak jsi to podal to, ta hnědá. A tady nám chybí tahle ta hnědá. Že zhruba to nějaký... Já jsi tady dal vodu a on to odplavil ten buton. Nějaká dvacítka bloků. Ten dnešní díl byl teda hodně... Ty jsi ten button vážně zničil. Neboj, jsem to spravil. Ty to stáváš, neboj. Tak Epsi, udělej nějaké rozloučení, třeba já jsem začínal, tak teď můžeš ty. Tak jo, dámy a pánové, děti všeho druhý avataři, děkujeme vám moc, že jste zlídli tohle video. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám nelíbilo, nezapomeňte dát teda dislike a napište pod komentáře, proč se vám to nelíbilo, nám to pomůže v naší tvorbě. Pokud chcete, aby jsme natáčeli dál, nezapomeňte se taky přihlásit k odběru. Jenom tě přeruším. Pokud už jakože se vám něco nelíbilo, tak se to obejde bez toho dislikeu, napište, co se vám nelíbilo třeba, jo? I tak to jde. No, nebuďte zlí, máme dobrý videa. Jo, snažíme se. Snažíme se. Stříháme to v Movie Makeru. Jako steak. Jo. Dobrý. Nezapomeňte se přihlásit k odběru, abyste naše videa dostávali hned, jak vyjdou. Budete úplně první informovaní. No, přesně, ty budeš první informovaní. No, dej odběr a budeš informovaní. Fakt, nekecám. Fakt, jo tam. Jo tam, vidíš jo. Jak na tu šipku jezdí na tím subscribe buttonem. Zvažuje si ho dát nebo ne, já bych taky zvažoval. To je hajzel. Dobrý, už tady budeme natahovat. Můžete se tak podívat i na naše ostatní videa, u Epse převážně na Pokémon Stadium, u mě na Pokémon Fire Red a Feed the Beast. A to je všechno, děkuji vám za zhlédnutí a ahoj. Já jsem byl Epsilon, tohle byl Get Fire, společně tvoříme kanál Vistze a smell you later.